Můžeme se teď podívat na spodní část areálu Zoo Praha. Vlevo dole je ébolit, který inspiroval i vznik Darwinova kráteru, nové expozice Tasmánie a Austrálie, kterou jsme měli otevřít tuto sobotu. Kdy ji otevřeme, je ve hvězdách. Jak vidíte, tak je tam dole pohyb, ještě pokračují některé stavební práce. Samozřejmě jsou tu naši chovatelé a další pracovníci nezbytní pro základní fungování zoologické zahrady, krmiváři například, ale celkově je tu tak třetina personálu, když to srovnáme s obvyklým stavem.